den, přátelé. Ben mě pozval na natáčení backstage videa k jeho novému EPčku. A jak tak na to koukám, tak se rozhodl, že mě zároveň poučí v oblasti pánské módy. Ostatně, proč ne, to se může vždycky hodit. Jak vidíte, přípravy ty jsou v plném proudu. Až mě skoro zaráží, že mi nikdo nenabí, že si v tom videoklipu mám taky zahrát. Tak něco vymyslíme klidně ještě. Ne, kamaráde. Takhle to vypadá, že jsem si o to řekl. Nechtěli jste mě, nedostanete mě. Budu jenom sedět, kochat se a dívat se, jak to dělají profesionálové. Hele, tak Ben, mám tady pro tebe takovýhle hezký krásný barevný košile. Nice. Ten třeba tohle by ti moc seděla. Taková africké motivy. Nice. Nebo japonské kimonko. Ty bláho, to je právě dobře. Tak tohle to je mega. Kamaráde, tohle až oblíkneš, tak budeš jak z amerického videoklipu. Ještě bych ti nasadil takovou tu čepičku, co nosí americký repeři a není to přesně problém, do tohoto bych klidně šel. Tohle to práskal, ne? Dobří mě řečeno teda, když se na tu modu dívám, no, tak mi to připomíná trochu období hippies, jo. 70. léta, yes. Nevázaná láska, drogy. Co ti na to mám říct? No, řekni mi. Není to špatná doba? Je to návrat, nebo je to jenom... Záleží, ale asi jakoby jo, mi přijde, že se to postupně vrací. Já měl třeba vždycky rád barevné věci, takže mě to vždycky bavilo, ale teďka se to hodně vrací. A nejenom vintage oblečení, ale i upcycling. To znamená, že dneska co se děje, když to ukážeš, jsou tady spousta kousků, který vlastně návrháři sešívají dohromady ze starých věcí a dělají z toho jakoby nový, což je taky velmi zajímavý. Takže taková jako recyklace, uvozovka. A psyklace, jsem říkal. Jo, to je takový norský vzor, ne? Jako jelen tady a... Jelen tady a jelen tam. Třeba tyhle ty boty standardně byly z kůže a z kůže nejsou, jsou ze syntetický kůže, takže se jim dá říct vegan friendly. To znamená, abych to pochopil, že kvůli těmhle botám neumřelo jediný zvíře. Neumřelo kvůli nim jediný zvíře, tak. Což je super. Pro mě. Jo. A pro to zvíře taky. Jo, tak to zvíře má určitě větší radost než ty. Yes. Víš, jak poznáš vegana? Ne. To je dobře. Tak to je absolutní for teda, jo? Jednu věc ti řeknu, Bene. No. Já jsem vždycky nesnášel a do dneška nesnáším nakupování. Já mám zlatou manželku, která tohleto řeší za mě, takže já nemusím chodit do těch obchoďáků a přehrabovat se tam takhle v štendrech a hledat ten správný svetr. To chápu. Aspoň, že má s tebou ta manželka strpení. Jo, to je zlaté. Já když jsem začínal na nově, tak jsem dělal půlčasí 5 let. Byl jsem mladej, měl jsem plány a měl jsem vzory. A jedním z těch vzorů, hele, to je dobrý. Jedním z těch vzorů byl Larry King, když Američan měl perfektní kravatu, kšandy. On je komik, že? No a hlavně jako velký moderátor. Mm-hmm. A tak jsem se mu chtěl podobat. Ty máš nějaký vzor? Jako co do oblíkání, myslíš? No. Yeah. Ty jo, tak třeba Prince mě bavil hodně. Prince, jak si oblíkají. Jo, to je super, to je super. Tohle to bych chtěl vidět na tobě. To vypadá skoro jako... Pojď to zkusit vlastně. To vypadá skoro jako kroj. Yes. Počkej, ti pomůžu. Děkuju. Prince? Prince? To nevím, vypadá mě teta. No, vypadáš jak teta. Tak ale taková jakože... Tyjo, za ní bych nechtěl, ale... Exotická teta. Pojď, sundej to. Já tak Maty, ty jsi profesionál, co ty by si mě oblíkl úměrně mému věku a postavě. Já teda řeknu na rovinu, že tyhle svetry, ty mě fakt neberou, protože to mi připomíná 80. léta, základní škola. Počkej, jsi blázen, ti to strašně sedne tohleto. Tohleto je třeba něco, co já bych na tobě rád viděl, je to zajímavý. Podívej se aj do konce. Těm kalhotám a těm botám, to padne perfektně. Kluci, v tomhle bych nešel ani na chalupě na zahradě. Ty jsi blázen. Už jsem takovej.